hrabství Kladského Prusko učinilo z uhlí skutečný poklad v koruně. Nyní už ne každý, ale pouze panovník nebo šťastlivci s výjimečnými povoleními mohli čerpat z toho bohatství. Nové pruské autority nám nepodali jen desátky a koncese, což jsou privilegia k založení dolů, ale také vytvořili registr firem. Podívejme se tedy na tento záznam z roku 1746. 3 doly na trase od Ludvíkovic do Božkova připadly do rukou hrabat von Götzenu z Božkova, baronů von Pilaty a baronů von Stilfried und Ratonec z Nové Rudy. Ve skutečnosti však právě show v hornictví začalo opravdu na sklonku 18. století. Tehdy se poptávka po uhlí v průmyslu a domácnostech začala šplhat nahoru. Druhá polovina 18. století byla obdobím intenzivního hledání ložisek černého uhlí na jihovýchodním okraji Královských hor, zejména v okolí Przigoře. Kontrolu na dolech převzal pruský hornický úřad od roku 1769, zahajující éru dynamického rozvoje průmyslu v této oblasti. Ale co je nejdůležitější, tehdy začala opravdu fascinující historie hornictví, plná překvapivých zvratů, událostí a inovativních experimentů.